Dobrý den, jmenuji se Katka a vítám vás u série videí Krok za krokem z Pilates. V rámci této série se seznámíme se všemi cviky Pilates a pokusíme se zaměřit na technické provedení. Tak jo, pojďte, jdeme na to. Začneme se 100. Tak. Sedněte si na kraj karimatky, nohy na šíři sedacích kostí, ruce před sebe a pomalinku obratel po obratli odrolujte dolů. Tak, když ležíte, odsunete zvíře, co máte za sebou. Necháte nohy na šíři sedacích kostí, protáhnete ruce po zemi do dálky, pánev v neutrální pozici, zatáhnete břicho, pupík, přední žebra k zadním žebrům, vytáhnete se za těma špičkama na rukou do dálky, nadechnete se a s výdechem zarolujete trup pod lopatky. Ruce jsou vytaženy, pánev zůstává v neutrální pozici, pokud vás bolí za krkem, hlava zůstává na zemi, zvednete jednu nohu na stoleček, přidáte druhou. Tak, kotníky jsou v úrovni kolen, kolena jsou nad kyčlemi, ruce vytaženy, volná krční páteř a cvik je, že hmytáte ruce nahoru dolů. Jdeme nádech, nádech, výdech, výdech, nádech, nádech, výdech, výdech, nádech, nádech, výdech, výdech. Kotníky, kolena k sobě, nádech, nádech, výdech, výdech. Hlídáte pevné břicho, vytažené ruce, volnou krční páteř. Jsou tam různé modifikace, můžete dopnout nohy nahoru ke stropu, pořád pokračujete v tom hmytání, potom dáte paty k sobě, špičky ven, tak držíte to břicho, vyflexujete chodidla a můžete postupně snižovat tam, kam až to udržíte. Tak, super. Když máte, dopneme špičky, srovnáme, přitáhneme kolena k hrudníku, položíte hlavu, pohoupete ze strany na stranu a odpočinete. Super. A máte ho za sebou.